těžký výsledek na závěr sezóny, protože jsme samozřejmě chtěli doma být úspěšní a zvítězit. Pardubice hráli velice dobrý fotbal nebo velice pohyblivý kombinačně kvalitní soupeř. I přesto jsme šli rychle do vedení a myslím si, že o tom, hodně o tom výsledku rozhodlo ty další dvě 100% šance, které jsme měli v té první půli. No, tam jsme mohli do vedení možná větším odskočit do většího brankového rozdílu a změnit trošku možná styl hry, ale tak, co jsem se díval, tak statisticky to bylo, bych řekl, skoro, nechci říct, vyrovnané utkání. Pardubice byly určitě kvalitnější na míči v tomto zápase, ale v první půli měli oni větší držení míče, v druhé půli to bylo zase na naší straně. Rozhodli situace a řešení těch finálních věcí. My jsme dva goly dali, myslím si, že jsme tam ještě dvě, tři situace mohli vyřešit, takže by skončili brankou. Ale Pardubice asi vyhráli, bych řekl, zaslouženě. A ta sezona bohužel pro nás skončila tak, jak probíhala celou dobu. A je to jenom škoda, že jsme se dneska nerozloučili s divákama vítězstvím, ale asi v dnešním zápase navíc nebylo. Já bych dneska, co se týká vůbec té individuálních výkonů, pochválil jenom Tyžanyho a mladého Holáně, který odehrál, bych řekl, slušně na to, že to byl jeho druhý ligový start, tak slušné utkání, jinak by se do ostatních hodnocení jednotlivých hráčů nepouštěl. V startu jsem nebyl samozřejmě a nechci se vůbec na to vymlouvat. My jsme měli ještě pořád tu sezonu ve svých rukou. My jsme nezvládli tam úsek asi pěti nebo šesti utkání, hlavně v tom domácím prostředí, kdy jsme ztráceli, ale ta sezona proběhla špatně, od začátku až do konce. Každopádně ale musím smeknout zase před těma klukama nebo před tím mužstvem, že v té době, kdy nám bylo nejhůř, jsme hráli i dobře a vítězili. Jo? To znamená, že jsme porazili, řeknu, Slovácko, Olomouci jsme vyhráli, dokázali jsme porazit i Plzeň doma. To nám pomohlo k záchraně, i když teď řeknu, ty poslední dva výsledky nebyly příznivé pro nás, tak jak jsem řekl, už tam bylo i hodně změn v té sestavě určitě ta kvalita té hry tomu neodpovídala. Ale říkám, sezona špatná, celá, třeba ji rychle hodit za hlavu, myslím tím, jakoby přijít do nové sezóny všichni připraveni na 100%. A teď my se musíme zamyslet i se sportovním vedením, to je s Luďkem a možná i s majitelem, jak posílit kádr, jak to trošku změnit. I když jsme třeba dneska dostali 4 góly, tak já si osobně myslím, že v té defenzivě jsme trošku udělali posun, že přece jenom v těch předchozích zápasech nebo těch prvních jsme dělali hodně hloupých chyb, individuálních chyb, že tentokrát těch chyb tolik nebylo. V dnešním utkání dobře dostali jsme 4 góly, což je tristní, ale tam jsme zaspali hlavně úvod té druhé půle, kdy jsme dostali dva hloupý góly vlastně ze středu hřiště jeden a druhý. Takže ale v té defenzivně si myslím, že jsme udělali velký posun. Podařilo se nám nějakým způsobem nahradit Almášiho, když byl zraněný nebo když nám nemohl hrát a ty ženy se dostal, bych řekl, do velice dobré formy a do kvalitní formy, takže to je určitě pozitivum. Ale myslím si, že ve všech řadách je třeba to zkvalitnit a zlepšit. Od dneška začneme nějakým způsobem odpočívat a myslím, že volno tam bude trvat nějakých 14 dní a pak přijde už aktivní, řeknu, taková předpříprava a individuální a začneme někde 19. trénovat. Tak Dan hlavně teďka procházel tím obdobím, že se dává dohromady. Už začal trénovat lehce, ještě to ani úplně netrénoval s mužstvem až na nějaké výjimky, nějaké přihrávkové cvičení plus řeknu nějaký báčko, ale ve hře ještě nebyl. A vypadá to, že bude brzo zdravý, tak sice mu končí smlouva, ale my pořád s ním nějakým způsobem se o tom bavíme a já věřím, že pokud bude v té formě, jaký byl předtím, tak je to určitě velice důležitý hráč, protože co se týká fotbalové gramatiky a myšlení fotbalového a samozřejmě toho umu fotbalového, je to na standardní fotbalista. Tak já co tak nějakým způsobem samozřejmě si to hodnotím, nebo hodnotíme i s klukama v kanceláři s realizákem, tak musím říct, že mně připadala tato soutěž velice vyrovnaná až na odskoky asi těch třech mužstev, to je samozřejmě Sparta, Slavie
a ještě v určité fázi i Plzeň, ale samozřejmě Plzeň taky prošla takovým trošku útlumem, ale ty tři mužstva, myslím si, že i kádrem, i fotbalovostí jsou odskočení, ale jinak ten zbytek neskutečně vyrovnaný. Viděli jste dneska Pardubice, vlastně se zachraňovali od skoro od začátku a dokážou hrát dobrý fotbal a dokážou vítězit. Nás dneska samozřejmě porazili, takže je vidět, že to je neskutečně vyrovnaný. I bodově je neskutečně vyrovnaný. Nám, jak jsme říkali, nám možná chyběl bod ke střední skupině o 2, o 3 body, možná už k skupině, já nevím, o titul, ale jak jsem řekl, výsledky nám ukazují, tabulka je jasná, my jsme tuhletu sezonu nezvládli, hráli jsme o záchranu a asi v této sezóně patříme tam, kde jsme.